Ahoj, mé jméno je Rachot a jsem nový člen Phoenix týmu. Dnes nám vzniká nová rubrika na téma craftění. Věřím, že spousta z vás ví o craftingu spoustu věcí, ale je taky spousta těch, co o craftingu neví vůbec nic. Naše první video začne obstaráváním si jídla, jelikož to je první věc, kterou musíme řešit po narození vaší postavy. Nemohu najít jídlo, ale našel jsem si vhodné věci k pěstování a jelikož já mám hlad, tak si musím něco vypěstovat. Jak vidíte, jsem plně vybaven vším, co potřebuji. Potřebuji na to semínka, já si našel dýně, které najdete v takovém obalu. No a po rozbalení obalu máte tyto semínka. Dále potřebujeme lopatu, s kterou si zoreme zem, můžeme použít i krumpáč nebo motiku. Dále vápno. No a na závěr kanistr s vodou. Tak pojďme na to. Já si vezmu lopatu a někdy si tady vykopu pole. Třeba tady. Tak, máme pole a já, abych si mohl zasadit dýně, potřebuji ještě záhony. Vzhledem k tomu, že já mám hlad velký, si rovnou udělám 3. Vzhledem k tomu, že tu máme i skleník, můžeme sázet i tam. Zde nám postačí si vykopat záhony. Tak, máme vykopáno. A teď ještě před sázením použijeme vápno. Vápno by nám mělo urychlit růst a tím my se dříve najíme. Můžeme sázet i před použitím vápna, ale na dýně bychom museli déle počkat. Teď konečně použijeme semínka od dýní. Zasadíme. Dýně máme zasazené, no a vzhledem k tomu, že neprší, si vezmeme kanistr s vodou a zalijeme. Než nám dýně vyrostou, celý tento proces trvá asi 12 minut. Vzhledem k tomu, že jsem tu objevil strom z jablky, tak si nějaký nazbíráme. To uděláme tak, že přiběhneme ke stromu, který je přede mnou a dáme jablka hledat. Chvíli trvá, než nějaký jablko najdeme, ale jakmile nějaký najdeme, tak si na něm pochutnáme. Někdy se nám bohužel stane, že se nám na listech objeví breberky.
Pokud je tam necháme, je vysoká pravděpodobnost, že plodina bude zhnilá. Abychom tomu předešli, musíme především použít dezinfekci a stačí pouze na rostlinu aplikovat. Dýně máme vypěstované a stačí je pouze sklidit. Jakmile mám dýni v ruce, stačí použít jakýkoliv nůž, čímž dýni rozkrojíme a můžeme si konečně na ní smlsnout. Jak jsem už upozorňoval, berberky nám bohužel jednu rostlinu zničily a já vám doporučuji ji nejíst, aby vám nebylo špatně. Na závěr nám tu zůstal odpad, který můžeme použít pro další sázení místo vápna. Funguje to na stejném principu. Já doufám, že se vám líbilo video, pokud ano, lajkujte, sdílejte a já se pro tuto chvíli s vámi loučím a zase někdy ahoj.